Po častých urgencích především rodičů dětí, které navštěvují základní školu Jih v Mariánských Lázních, se situace zřejmě brzy zlepší. Chybějící přechody pro chodce především ze strany od parku budou vybudovány během prázdnin. Já tu částku přesnou neznám, protože původně na dopravní situaci kolem školy jich bylo vyčleněno 2,5 milionu korun, ale vzhledem k tomu, že se bude rekonstruovat obchodní akademie, kam se bude stěhovat základní umělecká škola, tak ta částka bude jistě vyšší, ale v první fázi jde o to, aby od září byly ty přechody připravené a ta bezpečnost těch dětí u základní školy jich byla zajištěna. Uvažovalo se také nad instalací zvýšených retardérů, ale ty by mohly překážet například sanitkám nebo hasičům. Prostředky na zajištění přechodů má město již v rozpočtu.